Minecraft. Já už jsem si to tady nějak tak připravil, takže udělal jsem si tady primitivní koš, asi do něho ale brzo zahučím. V minulém díle jsme si vlastně připravili jenom ty high speed raily. A já jsem si teda připravil už nějaké věci dopředu. Uděláme si jenom pár těch high speed tracků, tak 32 by mělo stačit teoreticky. A uděláme si ještě potom boosted raily, ty nevím, jestli se dělají, jo, dělají, trefa. Těch budeme potřebovat asi trochu víc, tak 24, 32 taky by, no, ale jo, dejme tomu. A pak ještě budeme potřebovat speciální raily, které nám vlastně budou, my si uděláme stanici jakoby, která nás nějak vystřelí, a pak budeme potřebovat nějaký raily, které by nás zbrzdili zase do té normální rychlosti, protože jinak by to vybouchlo. Takže si udělám kolik, 16, by teoreticky mělo stačit. Udělám si ještě teda, asi jak to tak vidím, tak ze dvou, tak neudělám, no, nevadí. S tím jsem nepočítal, a pak teda ještě budeme potřebovat tu brzdící stanici jakousi, takže to bude stačit asi jedna. Dejme tomu. Já se pustím tady do stavění, jak už to tady mám připravený. Takže, jak? Jsem plánoval, že by ta stanice mohla být tady někde u těch schodů, ale vůbec se mi to nelíbí, no, co už. Já si to naprcám semka všechno dolů. Počkej, jak to funguje? Jo. Takže, kdybych tu hodil dvě, aby to nevypadalo špatně. Takže vlastně, vláček přijede. Tady ho to zastaví, nebo sem k vláček jenom položíme, někde tady zmáčkneme čudlík a oni se rozsvítí a jakoby nás rozjedou. Teďka co budeme potřebovat dál, jsou ty high speed raily. Hodím tady jen tak do zatáčky pěkně. A no vlastně dolů boosted raily nejsou potřeba, takže to tady naprcám jenom tyhle. Teda aspoň kdyby se mi to tak nesekalo, no, co už. Vlastně vy se na to díváte, nebo na YouTubeku to bude asi v neděli ráno a my v neděli odpoledne jdeme s Dementosem na bowling, a protože už ukázal ten svůj vypatlaný ksicht, tak jsem si řekl, že taky ukážu ten svůj vypatlaný ksicht. Takže jsem navrhnul, že bychom mohli udělat jakýsi vlog nebo co. Takže plus minus v neděli večer, v pondělí se máte těšit na nějaký vlog od nás nebo něco v tom stylu. No. To jsem nechtěl. Ach jo, mě fakt došly koleje, no jo, tak to je špatný, hele, to je špatný. To je hodně špatný, já jsem počítal s tím, že to pěkně postavím, pozapojuju a konec dílu, fajn. No, asi to tak nepůjde, jak se dívám. Mám železo, sice jen trochu, ale mám. No, klik. Klikni, ty blbečku. Ježiš, on neumí kliknout, klikni, vole. Je, prázdnou rukou musím, no jasně. Kolik? 12? Asi jo. By mohlo teoreticky možná stačit. Já ale ještě budu potřebovat totiž nějaký blaze powder. Jmenuje se to tak, snad jo. Takže budu muset obětovat asi trošku glowstone dustu. To asi jo. Dělám to nerad, ale bohužel budu muset. No nic, kašlu na tebe. Jdeš. Budeš obětován pro dobrou věc, neboj. Potřebujeme blaze powder. Ty kokos, to je nálož. Vystačí určitě na 50 raily. Tak dobře, tak chvilku počkáme, než se to upeče. Zatím, počkej, jak se to dělá teda. Potřebujeme tuž tyto divné raily, jasné. Jak se dělají ty divné raily? No, další, jedem. To už je moc. High speed rail, tady. A tady. Zajímavé. Taky k tomu v uvozovkách vlogu, co chceme zítra natočit, nebo vlastně dneska, když to tak vemu. Tak nečekejte žádnou super kvalitu, protože nepočítáme s tím, jakože bychom nějak extra točili vlogy, takže no, takže spíš nikdo z nás nevede žádnou extra kameru. Tak to bude v nějaké jenom šít sviní. No, až ji přepaluji.
Damien to nemá kameru vůbec, a že foťák mají, nebudu zmiňovat jaký. A já teda jako foťák taky nic extra, ale snad s tím něco povede, no. Šup. Oh, 16. 16. Ale já chtěl 7. No a Kiasic 7 na tu zárukou. Jo, já vím, milu blbosti, ale co? Oh. Rayleigh. Moc Rayleigh. Taky já jsem počítal jenom s tím, že to tady tak nějak postavím, nějak takhle, jak to zatím stavím. Ale někdy později, buď v dalším dílu ještě, nebo zase o screen, bych tady postavil dole. Tady si chci udělat jednu stanici a pak tam dolů to ještě trošku vykopat a tam udělat druhou. Takže asi tady někde nahoře bych postavil nějakou výhybku, nějaký brzdidlo, který by mi to přehodilo. Je tady, a i když se podívám, tak je tady tahle ta divná výhybka. Na multiplayeru s Dementosem jsme zjišťovali, jak funguje, nezjistili jsme, nevadí. Vím, že tahle ta výhybka funguje pomocí tohoto, nebo tohoto, jednoho z toho. Tak to jediný asi jsme zjistili, že s tím funguje, jako, ale nic dalšího, no. Tak bude zábava. Tady, ne, otoč se. Tady, tam to nechci. Tam to nechci, říkám, otoč se. To prostě je dementní ty koleje, že? Koukáte na to, úplně dementní ty koleje jsou. Možná tady hodím ještě dvě brzdidla, aby se neřeklo. Ten Railcraft, on je dobrý v tom, že když hodíte ty brzdidla, tak oni vlastně musí být taky zapojený, aby... Oh fuck. Oh fuck, to spodělal kvary. Oni musí být zapojený, aby vlastně brzdili, jinak takhle nedělají... Počkat, musí, nemusí. Když jsou zapojeny, tak jedou v high speed rychlosti, když nejsou, no to je jedno, prostě něco se s nima musí udělat, jestli zapojit nebo vypojit. A když za ně hnedka takhle, kdybych za ně hodil hnedka tuhletu kolej, tak v normálním Minecraftu by to nefungovalo, prostě bych rozsvítil tu první kolej a rozsvítili by se úplně všechny tři. Za to tady v tom Railcraftu jsou jakýmsi divným způsobem, nevím jak, oddělený. A když rozsvítím tuhle, rozsvítí se tak, když rozsvítím tuhle, rozsvítí se tyhle dvě. Takže je vymakaný, jakože, chápete? No, naproti budu potřebovat jednu, tady hodím. Počkat, bude to jezdit tak, jo, snad jo. A teďka přemýšlím vůbec, jak to stavím, protože jsem docela dost mimo. Takže ze dvě, ze tři. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Je to trošku tma, trošku se to seká, ale dobrý. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fajn, umím počítat. Za to jako chci pochválit v komentáři, je to jasný, prostě Kvady se naučil počítat. To berte jako samozřejmost. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Oh, počkat, dej 6. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, asi jo. Ještě tady hodím 3. Ty high speed boost draily. A teďka už by bylo dobré to tady nějak napojit na tady tyhle ty mrchy. Co jsme stavili taky zase s jedním borcem na jiným multiplayeru, ne s Dementusem. On není borec, to snad víte všichni. A jo, on mě zase serve, jestli se na to bude koukat, jsme ty kde. Nevadí. Tak jsme tam stavili Railcraft a teďka jsme tam zapomněli dát tady tyhle a prostě jo, úplně jsme to rozpálili, asi 200 kostiček, jenom ty zrychlovači, ty boostery. A teďka jsme tam zapomněli dát ty zpomalováky a prostě do normální rychlosti a do zatáčky ještě do toho, boom. Bůlka trati v prčicích, jo, v pohodě, stavíme znova, ne? A redstone točky by to chtěl, jasně. Takže ono by to chtěl redstone točky, mám tady nějaké redstone točky, po případě redstone. Redstone bych našel, ale redstone točky tu nevidím.
Oh, redstone torch. Taky už jsem docela dlouho přemýšlel, nebo docela dlouho vlastně od té doby, co Dementos vydal tu amnéžu, tak jako, že bych se na ní mohl podívat. Že? Ještě jsem se nepodíval, co už. Počkat, takže... Jaj, kvary to spofejlil, jak prase, tyhle ty ne. Vždycky jedu do školy, když to tak řeknu a teďka já nevím, třeba se vymelu v zatáčce nebo něco a kvary to spofil, ty seš debil. Tož, takže kdybych ho nacpal tam, jakože ho tam nacpu. Hop, jo, jsem rozsvítil. Aspoň víte, že to funguje, prostě je machr, mně funguje vždycky všechno. S lagama vůbec úplně zasekaný, nevidím, co dělám, ale funguje to. Nevím ani, proč si mi to seká, většinou natáčím na takových těch 30 FPSkách a teďka, já nevím, jestli je ten noťaz nemá rád, nebo se na mě vykašlal. Nic, zase ho na příští let's play zabavím bráchovi, proč mám dostal lepší, že? Takže tak, no. Na co se těším, tak bude asi testování tady této jakési dráhy. Pokud je to, no, zdůrazní to pokud, takže pokud je to postavený správně, tak se mi teoreticky, zdůrazňuju teoreticky nic nestane. Pokud je to postavený správně, no, tak ne. Počkej. Torčky, moc torček, potřebuje moc torček, úplně moc. No, za stolik asi ne, ale tak co už. Oho, jsem rozsvítil. Ne, tak jo. Přišel jsem o kolej. Kde seš? Svině jedna zlobivá. Tak, že bychom si dali testovací. Aha, Jo, jasně, pojďme si zajezdit, nemáš ani vagónek, jo, v pohodě, jdeme jezdit, ne? Kvary, hej, dneska seš fakt hodně vypatlaný, když ti to povím. Prc. Oh yeah. Yeah. Tady to ještě nějak propojím, nějak zajímavě, aby se neřekl. Dám si udělat vozíček, kde jezdit a furt do kolečka. Vozíček, vozíček, já chci jeden vozíček. Crafting table a uděláme si vozíček. Mám vozíček, tak jdeme jezdit. Jo, ne, jo. Uděláme si ještě čudlíky. Raz, dva, no to nejsou čudlíky, já říkám, že chci čudlíky. Moc čudlíku, úplně, úplně hafo. Oh, mám moc čudlíku, 4. Když to napojím na ten redstone, jaksi zvláštně. To všechno bude samozřejmě potom pod zemí, já jenom teďka to chci ho zkoušet. Polezím vozíček, sednu si. Jak si se nic nestalo? Haha, jak si mi to vadí? Proč se jaksi nic nestalo? Počkej, tak to vyřeším jinak. Kopnu tady kostku. Oh fuck yeah. Jedem. Nejdem. Jedem. Haha. Furt nechápu, proč to nefunguje. Tak počkat. To rozbiju. Rozbiju i tady tohle. Prohodím to za tady tuhletu divnou kolej.
napojím to tady takhle zvláštně. A jdem. Vozík, sedně. Jibí. Funguje to. No moc rychle to teda nejezdí, ale to, co už. O! Oh! Fakt to funguje. A teďka tam. Jibí. A teďka znova. Jibí. Jibí. Funguje to. Nefunguje. Oh, ty vole. Jo, takže takhle vidíte, jak to funguje, když to nefunguje. No, já to tady nějak opravím, dodělám tady nějaký si boost daily a toto je snad všechno pro tento díl. Já se omlouvám, že jsem byl dneska takový vypatlanej, že se to celkem jakože dost cekalo, takže příští díl snad bude lepší a jakože ahoj no.